Jak jejich start dopadl, to vám řekneme právě teď. V prvním měření sil v neděli Mora jasně dominovala. Porazila ostravskou Sarezu 6-2. V pondělní odvetě ale hosté nebyli zdaleka tak snadným soustem. V úvodních minutách měli i více šancí. Řípa dokonce trefil tyč Žigárdyho branky. Kohouti se dostali do tempa až v závěru třetiny. Ministrovo solo ještě zastavil gólman Čech. V 19. minutě už ale při dvojnásobné přesilovce domácích kapituloval. Pohotovou dorážku obstaral Bous. Nadšení diváci si mohli poprvé vychutnat gólovou radost. Ostravané ale nesložili zbraně a ve druhém dějství zápas zdramatizovali. Ve 30. minutě využil přesilovku tvrdou ranou od Modré Ovšák. O chvíli později při další početní výhodě Červenka dostal svůj tým do vedení. Ve 38. minutě nabídli slušně zaplněným tribunám lahůdku přihrávající Štach a zakončující Čuřík. A bylo opět srovnáno. Stav 2-2 ale do pauzy nevydržel. 16 sekund před koncem si obránce Chmelíř nešťastně srazil puk po Nejtkovi střele do vlastní sítě a Sareza tak po 40 minutách vedla 3-2. V poslední třetině ale Mora předvedla famózní obrat. Ve 43. minutě nejprve Janečka po Čuříkově přihrávce vyrovnal. A uběhlo pouhých 18 sekund. Na výlet se vydal obránce Kříž a svou pověstnou dělovkou propálil si na bývalého manažera Mory Čecha. Mora vedla 4-3. To ale nebylo z její strany zdaleka všechno. Hosty definitivně zmrazila dělovka obránce Bartoně z 55. minuty. Netrvalo to dlouho. Smejkal elegantně objel branku a z otočky přidal 6. gól. Dílo ostravské zkázy pak završil v posledních sekundách zbořil. Mora tak vyhrála poslední třetinu 5-0 a celý zápas 7-3. Se 40 minut jsme hráli perfektní hokej v pohybu, v tlaku, byli jsme schopni dojíždět soupeře, pokud se dostal k nám do třetiny. Každopádně play-off je o trpělivosti, o bolesti, o svým způsobem nervové vyrovnanosti. My jsme tady v tom prohráli na plné čáře a tím se projevili goly. Každý ten zápas toho play-off je jiný a dneska soupeř vstoupil do toho utkání velmi dobře a říkal Honza, prostě 40 minut to bylo prostě boj. Tam ty góly padaly, jsem rád, že ty kluci, nebo jsme rádi, že ti kluci se nepoložili po tom nešťastným gólu třetím a že prostě vstoupili do té poslední třetiny tak, jak vstoupili a zvládli to perfektně potom, takže určitě poděkování, ale je to jenom prostě zase další krok k tomu vítězství, jo, takže to nepřeceňujeme vůbec žádným případě a nachystáme se na ty zápasy dál. No. Série na 4 vítězná utkání pokračuje tento týden dvěma zápasy v Ostravě. Pokud nebude rozhodnuto, hraje se 5. zápas v pondělí opět v Olomouci. Na hokej ale můžete jít už tuto středu. Olomoučtí dorostenci vstupují do play-off proti Plzni. Přijďte je pozbudit.